se nevrátil, tak se tam podívejte. Kdybyste se nevrátil do kolika? No, do dvou. Nechtěl bych přeceňovat ten případ, ale snažili jsme se k ní dostat už 2 měsíce marně. Ale 3 hodiny mi na to musí stačit. Je to věc mé cti. No jistě. Pařížská policie má samozřejmě své metody. Ach, myslel jsem věcí mé osobní cti. Ta žena je totiž skutečná dáma. Nemyslíte? Jistě. Že skutečná dáma nevraždí. Madam? Madam? Je tam někdo? Ano, madam. Promiňte, prosím, že jsem si dovolil vás rušit. Ale já bych si jenom přál, prosím, pokud vám kuchyň dovolí, jinak samozřejmě velice rád počkám. To je báječné. Ano, nespěchám. Opravdu? Opravdu. Přijdu za okamžik, který pane, jenom co to dělám? Má slovou nádivku. Cítím trochu bílého vína, právě jenom tolik, kolik je třeba. Pane! Vy jste kouzelník. Bohužel, stále ještě nevím, do čeho ta nádivka patří. To vám ráda povím. Ne, napovídáte. Na to musím přijít sám. Podle štětce poznáš mistra barev a podle vůně mistra nadmistry. A podle slov? Básní. Bohužel básníka, jehož jméno... Lelou, odpuste, omlouvám se, madam, Jacques Lelou, jak jinak? Kuchař? Amatér. A tak, mohu vědět... Co vás ke mně přivádí? Ach, úřední záležitost, madam. Sice značně nepříjemná, ale já doufám, že bude velice brzy vyřízena. Zatím mě prosím dovolte, abych ještě chvíli vnímal tu líbeznou vůni. To musíte, milý pane. Jestliže chcete uhodnout... Tymián? Tymián? Mhm. Omluvte mě, za okamžik by mohlo být pozdě. To byla 3. minuta. Po 3. minuta? Přesně, naštěstí, přesně! 3 minuty, nádivka, tymián. To stačí, děkuji za stopu, madam. Drobně nasekanou cibulku povaříme v troše vody, smísíme se žemlí namočenou v mléce a potom dobře promícháme a nakonec směs osolíme a opepříme. A? Tymián, pane. Ovšem, tymián, ale jenom špetku, jinak by nádivka... Nádivka zhořkla. Ano, správně. Myslím, že se nezmýlím, madam, když řeknu, že děláte to, čemu v Itálii. A čemu v Itálii říkají polpetto. Bravo, pane. Popiet. Ano, prosím. Telecích plátků. Telecích plátků. Se šunkou. S vařenou šunkou. Správně. Zavineme, převážeme. Tak. A já doufám, že jsem příliš mnoho neutáhl. To by byla chyba. Nádivka musí vyběhnout, aby se jí trochu připeklo. Oh, správně. Asi po 10 minutách závitky zalévám skleničkou bílého vína, nesladkého. Pane, vy jste znalec. Děkuji, madam. Doufám, že nedostanu košem, když vás pozvu na oběd. Jak bych mohl odříct si ta vůně. Děkuji pěkně.
ale když dovolíte, tak bych rád napřed vyřídil tu nepříjemnou záležitost. Ano? Ano. Chtěl bych vás jenom samozřejmě, to formalita, požádat o svolení k exhumaci ostatků vašich dvou manželů, které... Jsem otrávila, že? No, tvrdí se to. Ale já myslím, že to není třeba, abychom to nazývali takovým jménem. Dovolíte, prosím, aby zábytky obrátil? Ano, čas od času se mají po pěti obrátit. Děkuji. Mohu vás pozvat na skleničku vína? Děkuji. Dovedu si představit, jak můžete provozovat toto povolání. Musíte být buď velmi úspěšný, nebo velmi opomíjený. Ujišťuji vás, madam, že mé postavení je to poslední, nač myslím. To vám ráda věřím. Souhlasíte tedy, abychom celou tu záležitost vyřídili rozumně? Souhlasím. Pak mě dovolte, prosím, jednu malou otázku. Proč pak jste už odtud třikrát vykázala naše lidi? A mezi nima i inspektora Lenoira? Mé odmítnutí nepatřilo inspektorově žádosti, ale jeho chování. Je to člověk, který nemá způsob. Na rozdíl od vás. Ale vy mě lichotíte, vidíte? Ne. Pouze oceňuji rozdíl. A smysl pro mě. O tom nepochybuju. I když jsem ho dosud používala jiným způsobem, než jaký vy máte na mysli. O, je čas nalít víno. Rychle. Prosím. Jak jste galantní. Já přidávám trochu... Co? Chcete znát mé tajemství? Jistě, proto jsem tady. Já přidávám do nádivu. Ano? Trochu hřebíčku. Oh. Vy nemáte rád hřebíček? No to ne. Naopak, já zbožňuji hřebíček. Ale v husích játrech s mandlemi. Já jsem myslel, že mě sdělíte jiné tajemství. Neřekla jsem vám, že s exhumací souhlasím. Napijeme se, musíme, pojďte. Prosím, na vaše zdraví, na madam. Na vaše, pane. Já se těším, že vás jednou budu moci, dá-li Bůh, pozvat na sklenku dobrého vína. Znám v Paříži rozkošnou restauraci. Proč ne? Tak tedy, na vaše zdraví. Tak, dobrá. Ale upozorňuji vás, že pozvání na dnešní oběd mohu přijmout jedině tehdy, bude-li celá záležitost za námi. Řekla jsem vám, že máte můj souhlas. Písemný souhlas, madam. Ale to je maličkost, proč jste to neřekla hned? Prohlašuji, že souhlasím s exhumací ostatků mých bývalých manželů, Morise Chalona a Charlese Vessera.
Hortenzie Villeroy Besser Charon. Jste obdivuhodná žena, madame. S chválou bych počkala až po obědě. Skvělé. Přehání. Ani nejmenší, madam, ujišťuji vás. Tak skvělé popíjety nejedla ani naše Marie Medičejská. A to bylo její oblíbené jídlo. Tak máme stejný vkus? Doufám, že v tom nespatřujete nemístné souvislosti. Víte, tehdy se pracovalo naprosto bez fantazie. Jed. Obdivuji váš klid, madam. Nemám důvod být neklidná. Madam, mám v kapse vaše svolení k exhumaci. Nepochybujte ani na okamžik, prosím, že se to uskuteční. Jste si tak jistá, že výsledek bude negativní? Ovšem, že jsem. Naprosto jistá? Naprosto. Vy nepijete. Děkuji pěkně. Ale dovolte mi, abych vám řekl, že budu tím nejšťastnějším člověkem, až poznám, že jste se o smrt svých bývalých manželů nepřičinila. To ovšem těžko poznáte. To tedy znamená, že jste se přičinila? Dá se to tak říci. Vy se přiznáváte? Tvrdím pouze, že jsem pozvolna a promyšleně usmrtila svého prvního i svého druhého manžela. Říkáte-li tomu přiznání, pak... A mohu-li prosím vědět, jak a čím? Jídlem. Vám nechutná? Ne. Ale trpím na žlučník. A v takovém případě musí člověk znát svoji míru. A tak co skleničky? Ne, děkuji pěkně. Rád bych jenom věděl, odpuste prosím, že se neustále vracím k činu, rád bych věděl, jak jste v případě smrti vašich obou manželů celou tu záležitost, jak si, abych tak řekl, realizovala. Říkáte jídlem tedy. Jíte rád krocana s kaštanovou nádivkou. Oh. Kuřecí játra po indicku. Kebab na slanině. K smrti, madam, miluji. Brusson Coppolu. Miluji baskická jídla, madam. Ale to mi stále ještě neříká... Ptal jste se mě, jestli jsem vám dobře rozuměla na moji metodu. Ano, metodu. No, že tedy ta je prostá. Vyznáte-li se i v lásce, tak jako ve vaření. Ach, madam, jsem Pařížan. Tedy láska a jídlo. Ty dvě věci, pamatujte si to dobře, to je moje metoda. Vařila se mi vydatná a chutná jídla. Stopky nejvybranějších jídel. Mám fantazii. A vařit umím. A ještě něco, do každého z těch jídel jsem vložila... Co? Obávám se, že jste si moje slova špatně vysvětlili. Můj otec byl šéfkuchařem hotelu Escoffier v Monte Carlo. Od něho jsem se naučila... Do každého z těch jídel jste vložila co? Co nejvíce kuchařského umění. Co pak mi stále ještě nerozumíte? Ne. Začnu tedy jinak. Veserovi bylo 57 let, když si mě bral. Za 14 dní po svatbě jsem věděla naprosto jasně, že to je odporný člověk. Necudný. Vychloubačný. Kdybyste ho viděl při jídle. Hltavost, to je málo. Mimo to měl nemocný žlučník, něco s játry. A Šalon? O,
Šalonovi bylo 63, když si mě bral, a nebyl o nic lepší, snad jenom, že své ohavnosti dovedl lépe skrývat. Taky žlučníka játra? Nejenom to, stěžoval si na srdce. A já jsem jim předkládala nejvybranější z nejvybranějších jídel. Měnila jsem je s nevyčerpatelnou fantazií. Nešetřila jsem na nich ničem. Ani v lásce. Jestli mi dobře rozumíte. A pít. Pít se mě nechala bez omezení. Řekněte sám, jak dlouho takový blahobyt může vydržet člověk v jejich věku. Ach, madam, je-li to skutečně všechno, čím jste se přičinila? Ovšem, že to je všechno. Pak je to příšerné. Dovolte mi, prosím, abych si vzal ještě malý kousek popíjet. S největší radostí, pane komisaři. Lelu, jak lelu, madam. Moji přátelé mi říkají prostě a jednoduše, Čiko. Madam, chtěl bych tisíckrát chválit vaše půvabné, rozkošné ručičky, které oplývají takovou zručností, i když se, prosím, nerad opakují. Jisté věci žena ráda slyší, i když se opakují. Ach, chválil bych vás, madam. Díky. Chválil bych vaši fantazii, vašeho ducha i vaše půvabě. Mimochodem, zmínila jste se ještě o... A když už jsme u těch půvabů, zajímalo by mě ještě, jaká je tady vaše metoda. Myslíte lásku? I tady byla moje metoda jednoduchá, prostě nebránila jsem jim. Neomezovala jsem jejich požadavky v žádném ohledu. Některé ženy své muže zrazují. Já jsem to nikdy neudělala. A výsledek? Veser 57, Šalum 63. Přejedli se. To je vše. Ach, jste skvělá, madam. Chtěl bych vám ještě říci, madam, tolik věcí. Ruce dolů! Pardon, madam, pardon. Jste živ? Ano, já jsem živ. A vy jste idiot. A vy taky. Hlásím, že jsou 2 hodiny pryč. A co má být? To neznamená, že mě můžete zastřelit. Kdyby každý komisař ve 2 hodiny mě střílet, to by to ve Francii hezky vypadalo. Omlouvám se vám, madam. Jste do mě dámy. Zajisté. Zdá se mi, že jste na to zapomněl. Zajisté. Cože? Totiž zajisté ne. Myslel jsem... Já si myslím, že se neumíte chovat. Pardon, madam. Promiňte. Vy jste statečný muž. Jste okouzlující žena. Mimochodem, co děláte dnes večer? Rád bych vás pozval do kasína na skleničku šampaňského. Poslechneme si trochu hudby a můžeme pokračovat v příjemné konverzaci. Přiznám se, že... Poslyšte, madam, jsem starý mládenec, povahově nejsem zlý. No někdy tak trochu, v bance mám určitý obnos. Zkrátka myslím si o sobě, že nejsem tak špatná partie. A pak... Madam, toužím umřít vaší metodou. Co tomu říkáte? Budete-li mít trochu trpělivosti? ¶¶